Já to nechci říkat. Tak přátelé, my vás vítáme na dalším dobrodružství. A dneska mám brokovnici, koukněte. Dneska má Vojtíšek krásnou brokovnici. A jdeme na to, jdeme na nepřítele. Jo. Všichni jsme vybavení, i táta Vojta je vybavený. Takže jdeme na to, přátelé. Podívej, mamka, ta vypadá, že zmrzne, to je taky průzkumník. Tak jdeme na to, pojď v heliteli, musíš nás vést. My jdeme do toho lesa, kde jsou ty ovečky. Možná. A teď ty to poznáváš, ne? Teď jsi velitel, teď víš, kde jsme. Jsme na hadí stezce teď. Musíš tam ty náboje dát pořádně. Tak, to je ono, pořádně tam zacvakni, ať je tam pořádný podtlak. A jakmile je tam uvidíš nepřítele, tak hned střílej. Já jsem si ji nabil. Je pěkný teda daleko. A ty kam půjdeme? K zemi! Zemi, veliteli! Oh! Oh! To bylo dobrý, co? Je vidět, že nemáte za sebou armádní výcvik, tak jdeme. Já si musím nabít. To znamená, když se nahadí, takže tady musí být všude hadě. Ano, jsou tady všude zmije, tady na tom kopečku, vždycky na jaře. Tady je bývají klubka zmí. Teď budou hibernovat, musíš dávat pozor. Tak se tam půjdeme podívat, co to je. No, tady když ty zmije dostanou chuť, tak si to objednají ve fast foodu a oni jim sem donesou myšičky malý. No, jdeme na průzkum tady. Zatím byl jsem tady jako malej, taky jako malej. Taky byl jsem tady třeba jako malej. Byl v nosítku. Byl jezdí tady traktory. Aha. A kde nejezdí traktory? Ty mě hlídáš proti traktorům a já zase chládím. Já můžu... Myslíš si, že potkáme žlababu? No tak tu asi, tak ty asi ustřeli v hlavu. Dobře. Protože mám tu dvě blokovnice. Super. Mně přijde, že jsme v tom blanském lese, kde bylo nasměženo, jak se tady stala ta válka. Že jsme v tom lese, si myslím. Takže stala přeci ta válka. Takže spolu byl jednou. Tady vidíš tam něco? Budeme si muset někde rozdělat oheň a zahřát se. Asi jo. Doufám, že to umíš. Já neumím. Ale ty jako velitel to musíš umět. Nebo na to mít někoho, koho pověříš. Třeba seržanta maminku. Tady my jsme se stala ta válka. No jasně. Půjdeme doleva tady se podívat. Můžeme se podívat, co je ten kopec. Tak pojď, jdeme. Tyvo. Trfezo? Ne, netrfil, koukej tady. Zaseknutá zbraň, to je nejhorší, co se ti může v boji stát. Musíš ji pořádně zmáčknout a pojď na to znova. Máš nějaký náboje špatný? No. Pojď sem. Jdou po nás psi. Jo, musím. Musíš to tam pořádně zamáčknout. Dobrý. Jdeme. Jdeme to nabít. Pěkně. Ustřelil jsem hlavu. Tak jdeme. No, tak si to nabiju.
Jo. Jdi. Ved nás, veliteli. Musíme tady rozházet pepř. Abychom zmátli stopu. Dává se pepř nebo nafta. Koukneme se na ten horizont dolů, abychom viděli, kde jsme. Tady budeme doprava, tam je nahoru. No jasně. Jsme na pomezí království Moribunduse a tady tamhle je brána a tam už je knížectví koho? Jasně. Já půjdu tamhle. Jasně. A mamka půjde tamhle poskoumat tenhle... Dobře. Tu válku dole. Tak jdeme na to. Já taky. Veliteli, pojď se podívat, co jsem našel. Pojď se podívat, co jsem našel, veliteli. Ti ukážu. Pojďte se podívat. Tady byly ty ovce. Tady všude takhle byly ty ovce. Jo. Vidíš to? To je poznat podle té okousané trávy. Podívej se, jak to spásli. A oni je měli dát sem na to druhý a oni je tam nedali. Takže co s nima udělali? Asi je... Nevím. Teď ho ukážu, co jsem já našel. A to je úplně pokakaný. Já jsem šel i na jednou stranu. To kam je dále? Nevím. Já si myslím, že sežrali a obětovali je. Tady je nějaká nová cesta. A já jsem našel vybuchlý granát, pojď se kouknout. Kde? Tady. Ty voko. Koukám. A tady... To je mina. A tady je oběd, a tady je pežovali. Tak jdeme. Hej, tady jsou kapesníky všude. Jdeme sem. Tam je to fakt. Mamka to podcenila, ten terén, měla si vzít šátek. Jako táta, tomu je teplo. Rozdělíme se ještě na dvou. Já půjdu tam a půjdem, vidíš to? Půjdem tam spolu. Tamhle někdo umřel a je zakopaný. Běž tam podívat. Tati, pojď tam za mnou. Poznám to. Tati, je to blízký. Nesahat? Řepitov pejska. Jakýho pejska? Pejsek tam. Bena. Pochovaný. Navždy v našich srdcích. To je krásný. A to se žilal. A to se žilal.
Tak pojďte. Taky. Ano. Tam byl pejsek a taky tam byla ovečka. Já tam půjdu první. Jdeš první. To bylo vás moc není. Možná u strany se to nějaký obětovaný ovečky, já to nevím. Tati. Koukni na mě. Tati. Ano. Rozdělíme se na dvou skupin. Tady není kam se rozdělit, velitel. Musíš jít tady dopředu první. Utíkej. A potom kde se rozdělíme? Pak se rozdělíme, až tam bude rozcestí. Jo. Tady není rozcestí. To je rozhodnutí chlapa. A tak jdeme na to. Tak já co? Bude, ty to nebudu slyšet. Nestratí se to? Co jsi našel? Já jsem našel díl, kde obětovali ty ovečky. To si děláš legraci. Ale to tam tak hodně zabezpečení a taky nám ten malým to pokoušel popřivě, co vám to nevadí. To si mám na tom rozkoušení. No jo, je to pravda. Tady je ta obrovská díla, kde obětoval ty ovečky. Vidíš? Můžeme jít nějakou lepší cestou. Tady. Na tanky. To je na tanky. Jdeme zpátky. Jo, a tam zastavili a obětovali ty ovečky. Takže půjdeme spolu se podívat tam. Tak já znám jedno území, kde se obětují ovečky, takže já ti to ukážu o tom, ale ty ještě nevíš, to je zajímavý. Ale to tady, koukej, se podívat, tady obětovali ty ovečky. Tady. Já si myslím, že jsme kousek od menhirů, pojď se tam podívat po té cestě. Pojď na menhiry, ty budou tamhle. Ne, taky. Pojď. A potom půjdeme tam. Jo. Ale tady teďko, bych šel tudy. Jo. Já si myslím, že jsme kousek od menhiru. Taky? Ano. Já znám jedno tajný místo, kde v obě to byly ovečky, ale to bude u menhiru. Hí! Tyhle, já jsem se poslal. Sakra! Tati, já koukám na horory večer, tak to nevím. Tati! Menhiry, já jsem to říkal, pojď, tady je to místo obětování. Jo! Honem. Tati, já jsem měl taky plavdu, oni je tady tak obětovali. Koukej, tady je obětovací místo. Je to tak? Koukej, tady mají dokonce i ten hloveček. Jej. A co to je za bodový místo? Nevím. Tady totiž pořádají sabaty, tady mají Bible. Kde jsou? Tady mají Bible a kouří u toho. Kde jsou Bible? To vidíš před tebou. No jo. Tati, půjdeme se podívat dál.
tady obětovali ovečky. Tady je tady mají. No, teď jsme u té brány. Jo. A jdem se podívat. Máte kapesníky? No. Taky ne. Tak se uděláme, že takhle smeknem. Tak ukaž. Hezky. Fuj, ty jsi humusák. To jsi problém. Kdo tě to naučil? Jo, to máš na čepici. Kdo tě to naučil? Jak ti to táta ukazoval? No, nejdřív jednu dírku a pak druhou, ne? Hele, oni tady mají oběti a pijou tady krev, tady z té sklenice. No jo, tak to mám velmi. Tak to je hustý. Teď jo, půjdeme se podívat do té brány, takže oni tu mají i to, aby ten vůbec. Tak pojď tam do té brány se podívat, protože tady totiž je království Moribunduse. A tamhle se něco děje. Oni tu mají i ten vůbecí úk. Tady už je Voldemort. Tati, chytneš mě za ruku, já natáčet nechci. Proč se do lesa? A natáčíme? Natáčíme. Tati, chytneš mě za ruku, já se chytnu hůlky. Tak se chytni hůlky. Takže můžeme se rozloučit s přáteli. Poč. No, řekni jim, že ještě budeme pokračovat dobrodružství, ale že už teda budeme teď končit. Ne, já nechci ještě končit. Nechceš ještě končit, ještě chceš ukázat dobrodružství? Jo. Tak jdeme na to. Přátelé, oni, protože oni jsou tak strašně přísní, takže je budeme muset zabít, ale to nebude snadný. Tak jdeme na to. Dneska mám 16 nábojů, takže můžu střelit na dálku. Takže co mi to znamená takovou? Jo, nábojů. To se snadně. Nabijeme. Tak ti tady obětovali ty ovečky. Tady jo? Jo. Ježíš, tady jsou houby, pojď se podívat. Kde? Tady. Kde? No jo. Čau, houbečko malička. Čau, čau, čau. Tati, teď půjdeme zjistit, kdo obě... Tati, teď půjdeme jdeme. Zjistit, kdo obě půjdeme ty ovečky. Ale tu najdeme klas, nebo co? Já si myslím, že jen tak nenajdeme. Já mě to nejde. Může. Taky budeme muset najít obětování. Jdu prvnou. Taky mě to nějaká fíška se mi zavolala do nohy. A ty. Tak si to vyměň. Musíš se sednout veliteli a vyměnit si to. A Brama? Najdi si místo. Tamhle na tamhle ty stromy. Ne, mě to nebolí. Kam půjdeme? Tak si musíme najít... Co je? Tak já tě vidím. Já vidím. Já tě vidím. Tati. Tak jdeme. Jdeme do té blány. To podíme. Tak já tě střelím, mománě. Tati, tobě sedí tu ještě na zádech. Kde mi sedí tu ještě na zádech? Mě tady něco kouče. To je ten, jak říkal včera Vojta, jak se to jmenuje? Klošilení. Klošilení. Tak přátelé, tak už to víte, by byl klošilení. Uh-huh. Přátelé, a my dneska půjdeme zjistit, kdo obětoval. Tak já myslím, že obětovali tady. Já myslím, že jsou tady obětěny úplně všude. Nahoře je rozřezali, brutálně je snědli. Tady to musím mít, tady to
protože to nedává logiku, tam měli nespásáno. Tati, chytneš mi za ruku, já to tady ošlápnu. Taky mamince. Mámo, chytneš mi za ruku, já to tady ošlápnu. Tady fakt nemá co dělat tady. Dobrý, tady nemá co dělat. Vojto. Vojto. Jdeme na to. Ale kudy musíme jít, veliteli? A teď máme potom daleko auto. Thank you.
klouže. To je hustý. Což je kvátáte? Se to vypadalo jako puma. Ne tě neboj! Teď jenom se na to obtendí. A to musíme celý obejít auto. Kudy? Tak tudy zpátky, ne? Ne, půjdeme se i zadem. Tam jdou cestou. Takže už nepůjdeme. Než máme auto tam? Ale u kasáren. A co jít tady tou cestou? Taky můžeme. Tak pojďte. Tady to jde nahoru veliteli. Ved nás. A jo. Já bych chtěl štetonky. Teď já bych chtěl štetonky. Děkujeme v prnkovém lese. Teď ti budou ještě tady štetonky někde. Tak se tady ještě nazbírej. Tady jsi se posilnil. Čeká nás ještě dlouhá cesta. Já jsem teďka viděl puby. Tak půjdeme tady na ty trnky. Já jsem viděl poběhnout pumu. Pumu jsem viděl. Viděl jsi tu pumu? Jo. Já taky viděl. Tady poběhla. Tak je nazbíráme spolu. Oni jsou sebraný už všechny. Hunčajzer. Tak jdeme na ty trnky, co jsou u toho. A budeme najít pumu a půjdeme na toho nějaký trnky. Tak jo, koukneme tam, kde je ta puma. No půjdeme zastavit tu pumu. Vy tady ta pumu si nechce. Kde je ta puma? Kde je ta puma? Tady jsou trnky. Podívej se, co je tady trnek. Nazbírej se na cestu. Jau, nechte mě. Ale ty jsou teda. Jo, veš, nechte mě. Oni se chrání, víš, proti tomu by se nezbíral. Ale zvířátka a lidi si stejně poradí. Já se stejně poradím, protože mám velký úspěch. Když jsem byl malý, tak jsem to tady ještě neznal. A teď už to tady znám. Jako malej jsi tady byl v nosítku s tátou a s maminkou. A ti kouky, já se dám do kapsy, vůbec mi to nevadí. Dej mi do kapsy. Dej mi do kapsy. Jde se toto. Tak máme v kapse. Tak, říkám ti, že jich máme fakt dost. Chutnají ti? Už to zachutnali, viď? To je úplně výborný. Musíš sbírat úplně ty černé. Ne ty modrý, ale ty černé. Ty jsou sladší. Tady budou všude keze. Takový dole. Všude tady polstou keze, protože to tady všude kolem plivane. No a vysvětli to přátelům, že se musíme poradit, no a když nejíme.
Tak musíme chodit do lesa takhle. Jo, tata, my se nazbíráme. Já už mám plnou kapsu, jich asi mám. Tak jich nazbíráme, rozbíráme celý tady ten kes. Stačí, že máš plnou kapsu na cestu, abych si měl sílu. A já se posilnil. Tady. Posilnil jsi se? Chutná jak kyselá švestka. Mhm, no. Proto tomu tak říkaj. Kyselá švestka. A tak. Taky to vypadá jako kyselá švestka. A jde to pálej. Nebo slivovice. Že na Moravě, když máš trnkovici, tak ta je ze švestek, jako jo. Ale normálně tady byl třeba podplukovník Pelán, a ten je pálil a dělal z toho normálně alkohol. Tak jdeme, vyrazíme. Máme dlouhou cestu před sebou. Tak jdeme na to. A nebo čeká nás, co to bude velká cesta. To bude hrávat dlouho tohle. Kudy chceš jít? Tak veliteli, řekni, kudy půjdeme k autu, abychom se dostali co nejdřív. Ano, správně. Půjdeme se simulat. Tady rejpali myši. Rejskové. Já si zapnu bundu. Máš ty trnky, viď? Tak na ně hlavně nezapomeň potom, aby to nešlo do pračky s trnkama. Budeme mít obarvený. Tak já mám úplně nejlepší trnky, takže se tu zpátky si já budu jíst. Dobrý napravení. Jo, vynikající. Tak až budu mít třeba někdy trávení, takže si já můžu sníst úplně celý. Když budu mít trávení, tak se sním. To je logický, ne? Já nechci jako nějak bubákovat, jo, ale do hodiny bude tma, jo. Texaský masakr motorovou pilou. Tak my to budeme, my budeme to asi muset zmasakovat, že dneska půjdeme po tmě. My to nepůjdeme po tmě, takže makej. Protože ten se, kdo se bojí, nesmí do lesa. A já se bojím, takže do lesa nejde. No takže já se vůbec nebojím, takže tam jdeš. Bohužel. Za půl peška, ale chočkám. Ale nemáte klíče o tomto. Tam bude zastat cedule, musíš přátelům vysvětlit, co se tam zakazuje, jo? Taky já vidím asi už, kam ty ovečky se místily, tamhle. Tamhle jsou. Vidíš tam mají ohládku? Oni je dali tam dolů určitě. A to jsme nemohli najít, ještě zítra tam nebyl. Tuhle ohradu jsem stavěl já, Vojtíšku, že mě bylo 17 a 18 let. Před 22 a 23 lety. Tati, oni tam jsou a to jsme ani nevěděli, že je tam se místily. Tati, to si tam postavil ty? Jo. Tati, tam, oni je tam se místily ty ovečky a to jsme o tom ani nevěděli. No jo. A ty to my hledáme jak blbci. Tady si je upekly ty ovečky. Je to naprosto jasný. Pojď říct přátelům, co se tady nesmí. Já ti budu ukazovat, jo? Nemají se trhat kytky. Nesmí se mít auto. Nesmí se jezdit cyklisti. Já jsem tady kovák, nebo co? Nejsi, to máš to ty trnky. A co je tohle, Vojtíšku? Nesmí se bát delfíně. Přesně tak. Tady? Nekoupat zvířátka. Ano, tady nesmíš koupat co? Kačanky. Přesně. Nesmíš vyhazovat odpad, ale to všechny ví.
Nesmíš se tady dělat stan? Cože? Ty jsi zmasakroval ovci, ukaž to. Ne, já mám to všechno. Ono se by to všechno ozbylo v tý... A ještě mi řekni, co je tohle, Vojtíšku. To je utří do kavo. A tady to je co? Ten, co to je tady to? Ježiš, to jsem udal. Tak tohle nevypereš. Ještě jsi si nezal ty nový tepláky. Ty jsi tomu dal. A co je tohle? No, tak to budeme muset nějak vysypat. A tohle? Oheň. Nesmíš to dělat oheň? A tohle je co? No, nezmíš sem kakat vzít. No, jasně. Ty jsi tomu dal teda. Tady máš dobrý barvidlo, to jsi mohl dát také na obličej. Byl by si velký krvák. Ačkej, musíme to vytáhnout. Já tě asi ustřelím. Ne, smíš střílet na mamku takhle zblízka. To bude bolet. No tak musíš to, musíme to nějak vytáhnout doma. No. On je tam, ho pošla. Tak mi trnku. Rozmačka. Tak co, chceš ještě natáčet, nebo se už rozloučíme s přáteli? Chci natáčet. Co to je za Tak teď je pořádně vyjet, až všechny sníš. Tak, buď to teda, tady teďkom půjdeme nahoru a přijdeme ten kopec, dostaneme se zpátky na tu cestu a půjdeme k autu. A nebo to obejdeme tady tudy, půjdeme, tak se rozhodni. Takže na ten kopec, jo? Na ten kopec. Dobře, ty jsi velitel, tak běž. Tady budou všude bobky, protože tady byly ty ovce. Ano. Jinak všimli jste si, že ty kaštany tam už byly snědený? Ne, byly snědený. Mhm. Jaký? Ty jsme dali tam vysypali. Ty jsou všude bobíky. No, bobíky. Takže tady žil Bob a Bobek. Doufám, že ty ovečky jsou na tom místě hned, když tady budeme. To by se mi dost nelíbilo. To je taky hovna tady. To z těch větších, no. No. To jsou, tady jsou... Hnojivo asi, no. Dobrý. Výborný. To jsou bobečice. Taky to jsou bobečky. Já se to asi za chvíli půl. A pobuju. To je to záhodně. To je minový pole normálně. Nekoukej se na to. Ne. Tak o tom nemluv. Já to stejně vidím. A co se mi to obojí, tak to... To je ten minový pole. Máte toho plný kecky, co? Jo. To je pořádný kopec, tak jdeme. No, musíme na sebe být tvrdý. No je to pořád. Tak je to víc. Tak je tady upekli. Tak je tady upekli. No jasně. Tady pekli další. Taky ne, tu sklidili a odnesli. A to by museli i odčít bobky nebo co?
No hlavně se stmívá. Ty vole, my půjdeme jako ty vole, to jsem na ně nečekal. Tak pojď. Já teď jsem si mám asi zlomil nohu. To je. No ty vole, to mi to až vyjde na obličeji. Teď je koukej, tady mají další domeček. Píšček. Já to věděl. To jsem pěkně teda nedomyslel. Ty vole, mě vypadl náboj. Děkuju. Ale jdeme úplně blbě, ne? Nejdeme blbě, jdeme dobře, pojďte. Teda to je dobrodružství dneska, viď? Řekni přátelům, jaký to je dobrodružství. Doufám, že jsi nešlápl na bludný kámen. No, musíme tady jít ještě rovně, narazíme na cestu a pak se dáme doprava. Výborně jsi si poradil. Táta to taky si poradí. Tak a teď jdeme pořád rovně, jo? Narazíme na cestu. Jo, tady. Tady tím směrem, jak jde mamka, jo? Jo. Jdeme za mamkou. To byl low kick. Já se s tím teda pohodím. A tak se s tím bohužel... Víte, kde jsme? Kde? Běž rovně. A to si vždycky najde cestu. Já to vím, kde jsme. Teda to je dneska dobrodružství. Plně hororový. A na jaký koukáš? Zatím na žádný. Zatím mi ještě na to budete hovoli. Ještě bychom to dělali. Tak přátelé, jsme to našli. A dnešní dobrodružství se chýlí pomalu a jistě ke konci, ale Vojtíšek vám ještě řekne pár věcí, takže já to... Přátelé, my budeme pokračovat, jestli nám dáte 150 lajků. Ano. Už se blížíme ke 100. A co ještě si říkal vždycky? A když dáte like... A? Odběr. Ano. Tak vám žádný video neuteče. Neuteče. A
A my ještě budeme natáčet a těšte se ke konci videa. Tak a zamáváme. Čau. Mějte se krásně, přátelé. Tak ještě chci natáčet.